Ogaden. Habešská provincie, okupovaná britskou armádou a pronajatá americkým petroliářům. Z nedohledných písčin Ogadenu porostlých trnitými křovisky a kaktusy ční k nebi mohutné hliněné stalagmity. Jsou až 10 metrů vysoké. Někdy zase narůstají do mohutné šířky. A všechny jsou dílem termitů. Mravenčí mrakodrapy. Jejich kostru tvoří silné kmeny. Všekazy se nejprve vrhnou na kůru stromu. V jejich trhlinách slepí z písku a hlíny dálkové tunely, spojí je příčkami a pak pokryjí celý povrch kmene souvislou vrstvou, tvrdou jako kámen. Porovnáme-li výšku staveb s velikostí jejich tvůrců, zjistíme, že člověk by musel postavit mrakodrap vysoký 2000 metrů, aby se jim vyrovnal. Písčiny Ogadenu se táhnou dál k východu do somálských stepí.